Není snadné vybrat gladiátora. Bývají to váleční zajatci. Zabírám toto město pro slávu Říma. Něco v sobě máš. Vztek. Nevzdávej se ho. Dovede tě k velikosti. Odteď si můj. Ale čí hlavu ti mám dát, aby si skrotil svůj běs? Spokojím se s generálem. Řím mi bez tak všechno sebral. Ale já se mu pomstím. Režie Ridley Scott. V příštím životě tě bolesti čeká dost. Tak proč po ní tak hrozně prahneš už teď? Vaše výsosti. To je tvůj gladiátor? Ano. Oba císaři mi důvěřují. Cesta na trůn bude volná. Budeš mým nástrojem. Nebudu tvým nástrojem. V tomhle životě ani v jiném. Lucie, přijmi otcovu sílu. Jmenoval se Maximus. A vidím ho v tobě. Již v listopadu. Většina bojovníků zemře. Musíš mu pomoct. Síla a čest! Nestojím o moc. Osvobodím Řím od zrůd, jako jsou oni. Nová éra. Tvé jméno upadne v zapomnění. Revolty. K nastolení řádu potřebuji moc. Začíná. Vše upadne v zapomnění. Jak impéria, tak císaři. Bude řeš! Válka! Bude to těžký? Vždycky to bylo těžký. Upředu! Gladiátor 2.